Přicházíme i k výfuku, takže ta zásadní úprava, co tam je, co se udělala hned, tak je zadní tlumič se středovýma trubkama. My jsme začali takzvaný GPF back systém, jo, to znamená zadek je kompletně homologovaný, legální. Středová část, tam jsme teda se zbavili takového malého tlumiče, který je v úrovni zadních sedaček. To znamená někde v těch místech. Tady byl takový malý tlumič. Tady už jsou filtry pevných částic, takže tady se standardně končí, pokud jako nechcete vstoupit do nějaké ilegality a podobně. A ve chvíli, kdyby se upravoval, nebo zbavovali bychom se filtru pevných částic, tak se musí upravit i řídící jednotka nebo tam zapojit externí elektronika. K tomu se dostaneme třeba u té N2. Takže jsme skončili vlastně za filtrem pevných částic, ty v autě zůstaly, ty jsou v těch místech, jsou tady vlastně dva. Pak jsou tady dva pomocný katalyzátory, ty pomáhají činnosti těch filtrů, ty tady taky zůstaly. A pak jsme úplně vepředu v tom systému, kde je hlavně emisní prvek, ten začíná hned za turbama, jsou to vlastně dva katalyzátory a ty se právě nahradili za plně homologovaný od HSK, ale ve sportovním provedení. Oni jsou řidší než originál, těch počet děr tam je na palec čtverečných je 200. A ten katalyzátor právě díky tomu dá autu mnohem hlubší, hutnější zvuk, je takový barvitější, je tam zesilený ten popcorn, ale zachová to takovou vznešenost. A zároveň vás to nakopne o 30 koní právě díky té řídkosti.